To jsou 3 měsíce, co vybuchla jaderná elektrárna. Za tu dobu, nevím jak to popsat, přežívám. Přežívám s 2 kamarády, který jsem, kamarády. Nevím jak to říct, tak jednoho znám. Hráli jsme si naši milí vesnici, ale toho druhého jsme potkali teprve nedávno, když jsme uprchli z apokalyptického tábora, protože na něj zaútočili zomníci. Tenkrát se tam na ně svalila hora. No to je jedno. Trošku jsem se převlík, aby jsem se trošku líp mohl pohybovat. Protože ta bolest je nesnesitelná. Občas to párkrát zabolí, ale dá se to přežít. Tady ten deník, do kterého teď vlastně tohle všechno píšu, tak našel jsem ho předtím ve městě, když jsem s Markem jsme se tam dostali. Marek je jeden z těch, který jsem potkal. Chtěl jsem si ten deník napsat, kdyby náhodou jsme zemřeli, aby to někdo mohl najít a vědět aspoň o osudu nás všech. No, to je asi všecko. Ty žebra, stále to bolí. Bylo ránko. Tak, koukám, že sekérka na tom správném místě. Tak. Správně nabrušeno. Dobré ráno, Krasomku. Dobré ráno. Člověko. No co? Jo, ano. Tak co, jak jste si vyspali? Já teda, do růžová zrovna ne, ale jako třeba do červena. To aspoň, že jste se vrátili pro ty zásoby. Aspoň, že tam budete dostane, protože teď už bychom neměli vážně kde spát. Měli bychom taky udělat nějaké opevnění, jako kdo ví. No. Tam ty ploty nebyly zrovna 2krát osvědčený. On byl starý, trochu měli. Ale kde se ženeme nějaký jiný opevnění? Jako běhat pro dřevosem, ale tam nemůžeme, to neberu. Hele, tam jsou stromy, jako, já jsem chodil na zdrávku, ale kam jste chodili vy? Já? No já na všeobecnou. Základku. Protože ty jsi dělal jenom základku? Tak ty jsi to zabil teda, no ale... Tak asi Počkej, ty děláš ty všeobecný. No. A naučil jste se tam náhodou něco, vlastně to se chodí na lesárnu, to chce jít. Ano. Nechodil zase jako malý do skauta, to by se nám teď nehodilo. Já jediný kam jezdil jako na takovéhle aktivity, tak to bylo k moři. Do Itálie, ale... Krzemluk? No. Nechodil jsi jako malý do skauta? Pojď to. Bezva, to se nám zatím hodí. Učili jste se tam práci s dřevem? Jo, učili. A měl bys tam nasekat ty stromy a udělat z toho ploty? Jo, uměl. Tak já ti dám teda tu svoji sekeru, ale říkám ti. Pozor na ní. Jo, pozor. Tak. Já si s tím vystačím s touhletou tyčí. Mně stačí moje kuše. Máš kuši, já mám paličku. Hele, pojď se podívat ke mně. Já tady mám jenom 10 jablkových džusů. No. No a... Jako co máš ty u sebe? Já u sebe nic. Všechno jste si rozkladli do svých stanovy. Počkej. Se koukím ke Kazemkovi. Jo, něco tady má. Vzděláme s vodou, dalších 5 jablečných to. A... nevím, co to má. Vypadá to jako nějaký zlatý jablko? Zelený jablko. Nebo je to taky třeba citronáda. To se uvidí. No, ale nicméně to má strašně málo, to chce... jak to říct? Chce to najít málo zdroje. No, z téhle vody se zrovna 2krát pít nedá, že?
Tohle bych se asi měl raní projmy a Počkej. drastický Mám nápad. zácpy. No, teď jsem to dosekal. A? Bezva. Tu máš. A, mám další halus. Jsem myslel, že mi zvoní telefon. Ale já vlastně žádný nemám. Ach jo. Tak. Krozemuku, když máte byl se v tom scoutu, zkus udělat nějaký narychlo opevnění, jenom aby okolo tady toho menšího tábora, nebo ne, No. Dobré. Dneska jsem se vyspal do růžova. Já taky. Počkej, kde se... Jo, vlastně já spal s ní. Já to zapomněl. Slyšel jsi ten jakot? Já? No. Fuj, to je hrozný. Tak máme jít. Co, byly otevřený? Jo. A jedno. Jirko. Dobré ráno, Jirko. Ano. Unavený, tady máte snídaní. Co dnešní přídíl? Zase jablečný kompot. No tak Počkej. Chcete rybu? Mám tady Tak. Ano. Já už jsem těch ryb předspaných, jsme byli v městě. Jo, ani neuvěříte mi, co jsem měl. Hele, ale že ty plechovky krásně hořejí. Jsem... Normálně se tady jakože rozhlížím, jakože v pohodě. A najednou vidím, jak tady normálně prochází nějaký blázen a furt řval o konci světa něco. Jo. Jo, jak si děláš fakt srandu. Nebo je to pravda? No právě. Koukni za sebe. To. No. Ty vole. Ježiši. Utíkejte, balím věci. To je tady. Prázdný. Já už nemám radši všechny připravený vždycky s sebou. Jo. Pojďte. Dělej. Ne, krzemuku. Dělej, pojď. Dělej. Kusli tě. Jo. Já bych to teda moc neřešil, oni se za námi ještě blíží. Ale tak dělejte. Ty krása. Ne. Co Ty děláš? vážně pomalu začíná štvát. Nejdřív tady najdeme zombíky v vesnici, potom jdeme do města, potom se sem vrátíme, potom jdeme do dalšího tábora, potom zase do dalšího, který už uděláme vlastní, a potom se vrátíme zase sem. Už je to vážně pomalu začíná štvát. To je nějak blbě. Mě furt sem a tam a... Fuj, Krzemuku. Krzemuk. Mohl se aspoň zajít za roh. Ne, pojď. Zrovna jsem Co měl spolu hlad. kámo? Je nějak blbě. Tak Jo, zrovna jsem měl hlad. Jdeme ti ho dát na postel. To by možná mohlo být z toho kousnutí. Hele, a tady, No, my ještě vlastně nevíme, jestli má to, a do jestli má RH to, no, To je v prdele. plus, nebo minus. Protože jestli má RH plus, tak se zvyklí půl hodiny nakazit. Se lehní. No pořádně se lehni. Deset na tom. Není tady něco, čím jsme ho mohli vyléčit? Tady nějaký pičoviny, tady taky ty vole. Ty to tady vykrádený jako, no nic vole. Všecko prázdný. Tak půjde na to. Už je skoro, no. Měl jsem se vyspat taky. Jsem to zabarikovat. Já budu první na ulici, kdyby se něco dělo. Já zatím budu sledovat Krzemuka. Ne, jdi se lehnout, teď jsme přes celou noc, teď jsme přes celý den utíkali, musíš se odpočinout. Kam jdeš? No, jako nebudu ležet na zemi, ne? No budeš muset. Ježiši, ty vole. Já na nic nezapomeň. Ale jestli po mně v noci budou líst šváby, tak za to jsi zodpovědnej ty. Tak dobrou. Jsme dobře zombie apokalypsy, to budeš muset vydržet. Marku, zbuď se. Co, já nechci játra, co, to seš ty. Ne, podívej, my jsme na Krzemuka, přestal dýchat, musíme zahrát první pomoc. No? A jak? Ty víš, to je to první pomoc, ježiš. Já vím, co je to první pomoc, ale jako... Sakra. Hlavně ne z úst do úst, na to ti seru. No tak. Ježiši, no tak. No, Přestaň mi mouchat srdce.
Už se zachráním. Jo. Super. No, jasný. Běž na hlídku, prosím tě. A vezmu si. Ty vole. Co to je? Kurva. Pst, pst. Jirko. Jirko. Čo? Koukni se dveří. Kdo to je? Nevím. Ale asi není moc přívětivý. Kdo seš a co tady děláš? Jsem Krištof. Jak vidím, ty žiješ, ty nejsi zombik. Jak jsi to přežil? Mám RH minus. A, Aha. Jo. odložte zbraň radši. Jo. Co tady? Počkej, pojďte do chalupy radši. Brr, tady je celá zima. Co divíš? Hodně. No jako ty máš přes sebe bundu, ale jako na sebe mikče. Tak, Krištofe, co ty tady děláš? Hledám nějaký kamarády. Já myslím, že přežíváš. No tak to je samozřejmě samozřejmost. Je mi to tak nějak jedno. Nevím. Jako to by jednou si zemřeš nebo přežiješ? Jo. Co to je? Tak, Krištof se tady nějak náhodně objevil. Krzemku se probral. Co břicho, bolí? Jo. Mě mu pěkně blbě. Vypadá to tak. Máte něco k jídlu? Bohužel No, ne. tady mám ještě pár ebokových těch blbostí. Já už jsem měl nějaký jídlo, ale teďka momentálně nevím, kde mám batoh. Ty vole, já ho musel nechat v tom táboře. Do prdele. Já jsem většinou věcí měl u sebe schovaný. A měl batoh s těma rybama, takový. Ale radši se běžte všichni vyspat, jo? Já Tentokrát budu držet hlídku. budeš se muset lehnout na zem, Krištofe. Víc postavit tady nějaká auditora nemocné. No, zase nemůžeme mít takový luxus. Tak v tom rohu spím já. Moje záda, au. Dobré ráno. Čau, Krištofe, To poví. Jirko a Kryzemuku. Čau, Marku. No. Jak jste se vyspali? No, já docela dobře až na ty záda, au. Co divíš, spíš na zemi. No. Marko, pamatuješ si, jak jsme byli v tom městě? Myslíš v tom, jak tam byla ta obrovská hala, jak jsme na to koukali? Jak jsme se bavili o No, tom? jak jsme byli v té knihovně. Pamatuješ, jak jsme našli tu mapu? Jo, pamatuju. Tady to město, myslím. Nevydáme se tam? Šlo by to. Přece nějaký ty zásoby teď už máme. Když tak prozkoumáme ještě nějaký tyhle ty domy, to se uvidí. No. A kolik máte u sebe věcí, nebo jako jídla? Já žádný. Ani já. Já No, bych jsme koupili košpotu. Košpotu, ježíš. No, to je jedno. Prostě těch blbostí. Můžeme vyrazit, jste všichni připraveni? Jo. Jo. Vezmu si do ruky tady to. Ha, Hele, počkejte tady, já si pro něco zajdu ještě. To jsou, kde jsme to vlastně dělali. Jo. To už to nepamatuju, to je zvláštní. Tady ještě něco může být. zajímavý. Já myslím, že bydlí v tom baráku vedle. Už je to ale pár měsíců. Jo, něco tady zbylo. Ale Kryzouku, jak se ti vlastně chodí? No, už to jde. Jo. Podívejte, co jsem našel. Nějaký pečený ryby. Super, ňam ňam. Je, ten můj jablkový kompot. Je, si ho pamatuju. Jo. Jsem měl tam na stolečku ještě. Není zkažený?
Počkej. Ne, ještě by nemělo být. Je takový 10 hodin maso. večer. Ale to je plesnivý, to jdu vyhodit radši. Tak jdem? Jo, můžeme jít. Aspoň ty ryby jsem tam našel. Jo, no. No, A jak daleko je vlastně to město? ale asi 3 kiláky. Au! Do prdele! Co? Pomoc! Au, do prdele. Hej, jsi v pohodě? No, mám něco s kotníkem. To pravda. Tady jsou nějaký znamená, ale... Počkej. Hele, tady je nějaký vlákno. Co se stalo? Otevřelo se to. Aha. Ale stejně bych to nevylez, je to tady strašně moc rozsypaný. Není tam něco dole? Kouknu se, au. Hele, moje věci. Super. Co tam je? Co jsi zmizel? Šel jsem dál. Hele, něco jsem našel. Nějaká chodba tam je? Jo? A co ten kotník? Dokážeš s ním chodit? Docela jo, nebojí to zase tak moc. Tak aspoň, že to doufám nebude To vůbec. zvede, ty vole. Tady. Hej, kluci! Co? Tady! Jak jsi sem sakra dostal? Byla tam tajná chodba, jsem do baráku. Aha. Co ten kotník? Docela dobrý, asi je jenom nějaký trošku pohmožděný nebo něco takového. Není to No to zrovna... prostě můžeš chodit. No prostě můžu, trošku pokoulhávám, ale jenom trošku. Tak až budeš potřebovat pomoct, tak mi tě podržíme. Měli bychom vyrazit do toho města teda. Počkej, jakým to bylo směrem? Tímhle, ne? A Tam za barák, pokud se nemýlím. no vlastně. Můžeme vyrazit? Jo, můžeme. Potřebuješ nějak pomoct nebo? Ne, určitě no. Ale radši se vezmu do ruky tohle. Tak se snad dá kořist. Docela. No tak jdem. To už nečekám. Ježiš. To je to vzpomínka, jak jsem chtěla tam to svobodně. Jo no. Já jsem měl potom úplně pokrvaný ruce od toho skla. Jo no. Počkej, není ten směr, kde bylo to letadlo? Ne, nebylo, to bylo tady ten směr. Ne, to bylo tam. Přece jsem tě tam tu vyšel, že jsme pořádný bodiště furt rovně.